Sportovní areál v Nivnici ožil v sobotu 30. června olympiádou východního Slovácka. Téměř každý měsíc od jara do podzimu se v jedné z obcí koná některá z disciplín. S nápadem sportovního klání přišel starosta Nivnice. Cílem je stmelení obyvatel mikroregionu. Do obcí východního Slovácka patří Vlčnov, Korytná, Vánov, Vítřice, Suchalos a Nivnice. A zatím se nám všechny ty akce dařily a daří a je to takové společenské setkávání lidí, mladých lidí, starších lidí a tak vůbec. Kromě vybraných sportovců přišli fandit také občané a zástupci obcí. Soutěže se zúčastnila jak mládež do 15 let, tak dospělí po 6 členech v družstvu. Aby byla soutěž pestrá, byly týmy složené ze 3 mužů a 3 žen. Za Nivnici je tam pouze jeden hasič, který ano, je top, jinak jsou to kluci normálně pozbíraní z ulice, kteří se prostě domluvili a kteří říkali ano, hele, já bych si chtěl to zkusit, takže opravdu náhodně vybrané. Hasič Pavel Vlk byl jedním ze sportovně nadaných členů v týmu. O speciální přípravu na soutěž se starat nemusel. Jak sám prozradil, v dobré fyzické kondici se udržuje sportem po celý rok. Letošní překážky mu však dali zabrat více než loni. Jsou náročnější o něco než loni, je jich tady víc, jsou trošku větší, ale nic není, jako že by se to nedalo zvládnout. Se to jenom správnou fintu na to. Nivnice si v Ninja Faktoru vybojovala první místo. Druhý skončil tým ze Suché Loze a pomyslný bronz si odvezla Korytná. Že Nivnice žije sportem, potvrdil také turnaj v Kopané o pohár starosty. Hrajeme systémem každý s každým a vítěz bere samozřejmě největší pohár a menší nějaké drobné věcné syny. Ale je to spíš takové o tom zahrácí, zasportovací a prostě spíš nalákat tým mladé k tomu sportu a podobně. 14. července se uskuteční další seriál olympiády východního Slovácka ve Vlčnově. Tentokrát ve střelbě na asfaltové holuby.